Ahoj, tady Filip. Ahoj, tady Petra. Do našeho nejnovějšího dílu podcastu GS Talk jsme si pozvali Honzu Pokorného alias Pokáče. Společně jsme se bavili o tom, kde bere inspiraci pro psaní svých písní, nebo jestli jsou jeho alba něco jako jeho životní deníky. Nebo třeba taky o tom, jaký je otec, nebo o jeho nové desce rodinné album, kterou psal mezi přebalováním a ježděním pro plíny. Honzo, díky moc za to, že jste přijal pozvání do našeho podcastu GS Talks. Máme vám říkat Pokáče nebo Honzo? Nechám to úplně na vás. Někdo mi říká Pokáče, někdo mi říká Honzo. Děti mi říkají pane Pokáči často na koncertech, ale do toho vás nutit nebudu. Takže klidně Honzo, jak vám to přijde od přirození. Super. Petru, vždycky zajímalo, jestli nosíte obleky a jestli se v nich cítíte dobře. Obleky nosím jenom, když vyloženě musím, dobře se v nich necítím a ani vlastně žádnej nemám. Takže já vždycky nějak na nějakou akci, když je, teda musím, nevím, Slavíky, Anděli, něco, tak někde si přes nějaký e-shop něco jako pořídím, ono mi to je tak jako sakom je malý, kaloty jsou velký, ale už nemám jako čas to moc řešit, tak si to vemu a pak už to zase zahodím. Takže je to jeden z mých takových úkolů, který mám někde vzadu, že musím trošku tuhle svoji garderobu vyřešit, protože před každou akcí, kterých vlastně je docela dost, ať už jsou to přesně ty hudební ceny nebo cokoliv dalšího, dneska hraju třeba na plese zrovna. Takže a zase nemám to na sebe. A co budete mít na sobě? No, já si myslím, že tam půjdu v mikině a budu říkat, aha, já jsem prostě to poplet a prostě to jak zahraju, udělám ze sebe blbečka, jak už jsem zvyklý to tak dělat a lidi mi to většinou jako tolerujou. Takže nejsem v tom vůbec kovaný a rád bych se v tomhle směru rozhodně trošku jako přivzdělal. A ještě mě zajímá potom, když máte ty větší kalhoty a to sako, tak co děláte? Špendlíte? Nebo to svazujete tkaničkou ze zadu? To nebylo vidět. Ne, to vůbec. Já to prostě nasadím. A když jsou na místě třeba, že na Slavicích tam byly třeba nějaký kostymérky, tak ty řekli, ježiš, tohle je strašný, to musíme zkrátit, tohle je strašný, to musíme prodloužit. Tak jo, ale kdyby to neudělali, tak tam jdu prostě tak. A vím, že potom, až to uvidím v telce, já si řeknu, no, tak to je zase jako nic moc, ale na to už jsem zvyklý, prostě. Takže jsou důležitější věci na světě. No a jak teda vlastně k tématu módy přistupujete? Jak nakupujete? Kde? Jak o tom přemýšlíte, co si vezmete na sebe? No, já jsem kdysi za svých studentských let jsem jako nakupovat chodil v úvozovkách poměrně rád, protože já jsem chodil na ČVUT a jezdil jsem ze Staré Čepsy. To bylo asi hodina a půl cesty a my jsme typicky měli vlastně jednu hodinu od 8 do 9 a pak jsme měli hodinu až třeba od 3 do 4 a měl jsem mezi tím teda 6 hodin, kdy jsem buď mohl jet domů, hodit tašku, zase si ji vzít a zase jet zpátky, anebo jsem to teda strávil jako v nákupních centrech, protože kam jinam jako jít, když nemáte moc peněz, nemáte jako kam jít. Takže jako občas jsem tam jako si něco koupil, nějaký trička nebo takhle, ale musím říct, že s módou preferuju trička, mikiny a rifle a mám takový svoje, nevím, 2, maximálně 3 obchody, do kterých se stavím a vřem dneska ty obchodáky jsou hrozně obří a když jako si pro mě člověk řekne, že projde třeba 4, tak už pak je z toho úplně vyřízený, takže já vždycky přijdu do toho obchodáku, takhle jdu, nekoukám se doleva doprava, jdu k tomu jednomu obchodu, který vím, že tam je, tam teda přijdu, kouknu se, jestli tam něco mají, pak do toho druhého a když tam jako se mi nic moc nelíbí, tak už ani dál nehledám, protože vím, že bych do toho akorát zbytečně zabrušoval a už by se mi pak blbě vybrušovalo. Tak, který ty obchody to jsou? To si může říct tady. No, to může, to víte, že jo? Já rád chodím do Celia, potom rád chodím, to jsem objevil relativně nedávno, do obchodu, který se jmenuje House a potom HM-ko, občas Reserved. Tohle jsou taková moje čtyřka a nikam jinam už ani nechodím, protože já mám jako hodně problém třeba sehnat velikost. Protože, protože mě typicky, vím, že třeba v Celiu XXL je mi tak akorát, v tom Hauzu je to dobrý, že tam třeba XXL je mi i trochu větší, takže tam kolikrát můžu XXL si vzít, ale vím, že třeba v Zaře nemám absolutně šanci si nic oblíct, že tam to je všechno hrozně malé. To je španělská značka. Tak tam no, a to je jako ve spoustě, že i v tom Reserve, když jsem měl jako největší triko, tak stejně mi to je malý. Takže i z tohle důvodu těch obchodů není moc, kde já vlastně si můžu něco pořídit, jinak se mi jako ne všechno líbí, ale zároveň i ty velikosti jsou pro mě dost trouble. Navíc dneska, konkrétně třeba v tom, já jsem třeba chodil, nevím, do Beršky, ale tam už jsou teďka taky všechno takový střihy, že to má prostě ty ramena tady, taky, jo, no, nějaký ty loose fit, nebo jak se to jmenuje, a to teda vůbec jako nedávám. Takže spíš jako obyčejný oblečení, který je dostatečně pro mě velký. Mm-hmm.
Tak ale je vidět, že o té modě nějakým způsobem přemýšlíte. Ono se, vy jste vlastně původně, pokud se nepletu, ajťák. A říká se, že právě ajťáci vůbec neřeší oblečení, že si na sebe natáhnou první mikinu, co jim přijde pod ruku. Ale vy o tom přemýšlíte. Řešíte nějak barvy? Tak jako částečně, jo, a nemám úplně rád, když je to úplně jako nudný, ale rád, když je tam nějaký, to je taková ajťácká věc, taky nějaký jako funny obrázek, třeba když je to prostě The Simpsnama, tak to je úplně jako pro mě strop. Ponožky s nějakýma obrázkama. No jasně, mám s kočičkama samozřejmě, musím tady mám ukazovat, potom asi nebudu tady pokoušet se dávat nohy na stůl. Takže jo, mám rád barevné ponožky, mám rád barevný trika, ideálně s nějakým veselým obrázkem, ale dneska už mi přijde, že fakt se to jako moc nedělá, když tak to jsou samý, prostě nevím, trika jako ze svetroviny, jo, takovýhle nesmysly. To teda jako vůbec, já jsem si to možná někdy zkusil a přišlo mi to teda úplně jako z jiného vesmíru, takže typicky, zemím tomu, že kaloty mám modrý, protože nosím džíny, a boty jsem se teď nějak ustálil na bílejch keckách, tak potom, jako když to není úplně nudný triko, tak je to fajn, ale dneska mám vlastně jako čistý, jenom černý, na kterém nic není, protože to je vlastně jediný, který nemám zamaštěný od banánů, protože máme doma malé děti, takže už máme všechno jako dost zapatlaný. A navíc, když si třeba koupím i nějaký to velký triko, tak jsem měl třeba košily, jsem si koupil po dlouhý době a připadlo mi, že je docela v pohodě, ale pak jsem ji omylem hodil do sušičky a už je to zase jako o dvě čísla menší a už je to zase nenositelný. Pro děti takže... taková. No. Takže tak, no. No a když přijdete do toho obchoďáku a jste v tom, a jdete nakupovat, tak co se děje? Co dělají lidi? Fotějí se s vámi, poznávají vás, potravuje vás to? Občas přijde někdo pro fotku, když je to jako v mezí, že přijde pro fotku, pozdraví, poděkuje, tak je to úplně v pořádku a mám z toho radost, ale vím, že občas se mi stane, že prostě přijde člověk a buď jako řekne jako ty si pokáč, viď? Já řeknu jo a tím to a pak jako na mě kouká, jo, je jako, tak to je takový divný. Teďka nedávno jsem čekal na nádraží a přišel nějaký kluk, zase jsem si myslel, že přijde třeba pro fotku nebo něco, ale ani nevím vlastně, jestli mě jako poznat, pítal, zároveň přišel sedět a říkal mi tam, že tam čeká na holku, která nepřijela, ale že jsem tam aspoň já, tak moc nevím, jak to mělo znamenat, že? A ten se tam jako sednu a ten jako dál tam seděl, no, tak fakt to je takový blbý, ale když přijdou, pozdravej, odejdou, tak z toho mám radost, protože to znamená, že to někdo jako má rád ty písničky, což samozřejmě jsem rád. Já jsem četla, že jste měl v minulosti možná trošku problém, nebo nevím, jestli to byl problém, ale že jste řešil, že si lidi mysleli, že jste dětský písničkář. A vy jste v tom rozhovoru tehdy zmiňoval, že jako fakt nejste. Ještě furt se vám to stává, nebo už si to lidi zapamatovali? No jako problém bych to asi úplně nevím, že na nějakých, asi jednou jsem zase na nějakém festiáku, mě jako uváděli jako dětskýho písničkáře a tak na festiáku, oni to uvádějí často tak, že dětský písničkář je vlastně ještě dobrý. Takže jako... Je pravda, že třeba těch dětí teď na ty koncerty chodilo víc, než jich chodilo třeba pár let zpátky. A je asi fajn, že když porovnáte mě a nějakého průměrného jiného interpreta, že třeba těch děcek tam přijde o něco víc, ale vím, že my jsme teďka prodávali lístky, myslím, na naše pražský tour a tam jsme dělali jako i dětský vstupný, aby jsme tak jako viděli, kolik těch dětí vlastně chodí a jestli těch dětí bylo třeba... nevím, 10-15%. Jako asi je to o něco víc, než přijde, nevím, prostě na Metaliku, ale zase to není asi úplně tolik jako na Michala Nesvatbu, no. Takže něco mezi. Mně to vlastně přijde, že jako vaše cílová skupina je poměrně jako široká. Je to tak? Že mně vlastně přijde, že jako dobře poudáte pozornost jako ze všech vlastně těch jako věkových skupin. Je pravda, že co pozoruju, tak na těch koncertech fakt jsou lidi úplně všeho věku, ať už jsou to děcka, ať už jsou to maminky, ať už jsou to babičky. Oni často chodí celý rodiny, že prostě vím, že třeba jak děláme ty písničky pro jedno rádio, tak tam mě právě oslovili na základě toho, že ten tehdejší ředitel říkal, že byl někde na rodinný oslavě a tam se prostě jeho nevím, 6letá vnučka s jeho, nevím, 60letým švagrem zasvěceně povídali o mojí muzice. Jo, že to se jako u hodně interpretů se tohle jako buď to pozvukají mladý nebo starší. Takže jo, nějak se to asi trefilo do toho vkusu širší veřejnosti. Furt říkám, že nevím úplně, jak se to stalo, nebo není to nějak cíleně, že bych se řekl, tak tady udělám něco pro děti, tady něco pro babičky. Vždycky jako píšu to, co baví mě. A takže myslím, že průměr těch lidí, průměr věkový je furt plus minus ten můj věk, 33, tak nějak.
Ale ten rozptyl je opravdu jako velký, že i ty děcka si na tom našli svoje, což jako furt nevím, proč to je. Říkají ale... vám to třeba, jako, co se jim na tom líbí vlastně? U těch dospělých to chápu, protože to je o životě, tak chápu, že se s tím nějakým způsobem stotožněji, ale u těch dětí vlastně... Tak ono asi dítě neřekne úplně, co se mu na tom líbí, spíš vám prostě řekne, hele, ta kočka je super. Jo, prostě, melodie. Je prostě, no asi jo, asi je to nějak, jako, nějakým způsobem takový jako chytlavý, já si nemyslím, že to jsou nějaký super promakaný songy, je to prostě klasický čtyř akordovky na ukulele, tak jak to baví mě. A ty děcka to asi některý teda baví taky, no, to je fajn. A nemáte někdy problém nebo potíž s tím, že některé ty vaše texty jsou poměrně sprostý a teď si to zpívají třeba ty pětiletý děti, no, to musí být docela zvláštní situace. Já s tím problém nemám. Jejich rodiče teda občas za mnou chodí, ale tak jako asi říkám, že možná lepší, když to takhle uslyšej a oni to budou moct vysvětlit vlastně od někoho, koho mají třeba rádi, nebo od nějakého takového člověka, co píše písničky, než aby to dneska jako ve škole na internetu všude jsou prostě mraky horších výrazů a nejenom výrazů. Takže jo, aspoň moje rodiče co vysvětlovat a asi je to prostě takové jejich povolání. Jo. A Honzo, řekněte mi, vy jste teda, to už jsme zmínili, původně ajťák, vystudovaný IT specialista. Jak se z ajťáka, o kterých panuje spousta předsudků v Česku, stane slavný muzikant? Tak já jsem, jako vždycky jsem tu matematickou, případně IT kariéru považoval za věc, která mě jako bude živit, pak potažmo živila. A muzika mě tak nějak jako bavila, takže to byl spíš koníček. Mm-hmm. Vy jste začínal se kapelou Dupokorny, ne? Ano, je to tak. Naší hudebce na Buštěhradě jsme měli kapelu The Pokorny. The Pokorny. The Pokorny jsme to vyslovovali, což byl vlastně můj táta, já, moje ségra, pak asi tři učitele. A bavilo to teda privátně mýho tátu a ty učitele. Mě se ségrou teda to jako, nevím, hrát prostě ty holky z naší školky nějak prostě nás to nebralo, ale tak prostě jsme to museli odstoupit. A jako tenkrát v té hudebce jsem tu muziku úplně nemusel, pak ve 13 jsme skončili s hudebkou po 7 letech piano, což je ostuda, že na to nic jako moc neumím, na to, že jsem na to chodil tak dlouho. A jako nějak jsem neplánoval si tomu věnovat, plánoval jsem, že budu profesionální fotbalista, což se bohužel nestalo, protože jsem byl hrozný kopyto. A tak jsem začal hrát na kytaru. A jo, pak občas jako začal jsem psát ty vlastní písničky, jsem říkal, proč vlastně ne, jako z ty začátky, jako to vás jako někdo pořádně nenaučí, jak psát song, aby to někoho jako zajímalo, jsou zřejmě různý tutoriály, každý to řekne. Já vím, že jsem někdy jsem koukal na nějaký video nějakého prostě super songwritera, ten mi říkal, no jako, abyste byli úspěšní, tak prostě se vám muselo někdy něco hroznýho stát, jinak prostě nikdy neuspějete. Velký emoce prostě. No, já jsem říkal, co pro boha, mě se nic takového nestalo, což mě jako úplně nevadí, že se mi takového nestalo, a tak teď jsem asi teda v háji, nebudu moc jako, no, že každý ten názor má jiný, a tak jako, tak jsem si začal psát ty písničky, pak jsem to jednou někdy někomu zahrál a kámoš mi jako, ten se to líbilo, a mě to zatleskal, mě předtím nikdy někdo moc jako netleskal, tak jsem z toho měl radost. A pak jsem tak psal a občas tak se stala nějaká taková věc, která mě zase jako posunula, ať už třeba, že nevím, že Tomáš Klus si mě jednou pozval, abych mu předskakoval na turné, kdysi před 10 lety. Nebo pak, že vraje Voxel, kamarád se pozval, abych mu začal psát texty. A pak jsem třeba napsal písničku pro mě a pro Vaška Voxel, která pak se jako chytla na YouTube, tak jsem říkal, asi nejsem, jako, až zase takový nemehlo. A pak postupně se to tak nabalovalo, až se z toho stal můj primární zdroj obživy. Díky bohu, je to... jako krásný, je krásnější zaměstnání na světě, to, co mám já, protože jezdím po republice, teď už potažmo po světě, byli jsme i na Slovensku. No ale byl jste i v Austrálii. Jsem i v Austrálii, ano, je to tak a hraju tam svoje písničky, dělám tím lidem radost, ještě mi za to zaplatí, takže super. Ale vždycky říkám, že kdyby náhodou se přestalo dařit, což v showbiznisu nebo obecně v umění se samozřejmě dost dobře může stát, jsou interpreti, kteří před rokem měli hype, teď už po ní neštěkne pes. Tak to IT mě vždycky bavilo, matematika mě vždycky bavila, ta muzika teda o něco víc, ale rozhodně to není tak, že když přestanou lidi chodit na koncerty, tak já se z toho sesypu a nebudu mít co dělat, naopak
se rád vrátím do toho kanclu, dám si tam to kafe a nebudu muset dodávku jezdit do Ostravy a zpátky. A vzpomenete si na první vaší písničku, když se vrátíme úplně na začátek? To si rozhodně vzpomenu. To je písnička, která se jmenuje Zima. Doteď si myslím, že je dohledatelná někde na Bandzone. A já jsem ji tenkrát napsal, protože byla hrozná zima. A pak jsem to někde ráno, jako to byla první písnička, kterou jsem, tak já vím, že už jsem jako měl druhý den do školy na Gimpl a nějak prostě jsem si tak spíl, no, zima, zima. A pak ráno jsem zahrál ségře a říkal, že to je dobrý, což ségra mi většinou jako neřekla mě cokoliv, co bych udělal, že je dobrý. A pak jsem to někdy pár měsíců později zahrál někde na nějakém táboře, právě ten kámoš mu z Gimplu, a ty z toho byli úplně unešený a hned kamarád, co měl punkovou kapelu, hned mi začal domlouvat nějaký koncerty. Takže tam se to tak jako rozjelo, pak jsem měl svůj první koncert, asi půl roku potom, a potom jsem si řekl, že teda opravdu, vzhledem k tomu, že si pamatuju, jak jsem vlez na tu stage, měl nějakou půjčenou kytaru, měl jsem ještě kšiltovku, ještě jsem tu kytaru držel úplně blbě. A pak bylo nějaký takový jako cosi a pak jsem zase slez a vím, že se mi to hrozně líbilo, že to byla hrozná jako euforie, protože já jsem to hrál, lidi tleskali a říkal jsem si, že to je fajn, že by bylo fajn se tomu ještě trošku pověnovat. No a jaký byl ten jako moment vlastně, kdy se jako z toho zájmu, z toho vašeho vlastně hobby stala ta jako profesionální vlastně kariéra? Jako pozorujete tam nějaký třeba highlighty v tom? Já myslím, že určitě to nebyl jako jeden moment, že by prostě boom single a teď jako všechno jde. Naopak to bylo, že já vím, že když jsem dodělal školu inženýra na ČVUT, to bylo teda 25, 26. A šel jsem do práce, tak už tenkrát jsem tam šel na 4 dny v týdnu místo 5, protože už tenkrát jsem občas někde něco psal pro někoho, občas jsem měl jeden koncert za 2 měsíce někde prostě za cesták. A že jsem jako se říkal, no tak zkusím se i věnovat teda nějak té hudbě, aby prostě něco se dělo. A pak vlastně postupně už přibylo pár koncertů, prostě tamhle jsem hrál, nevím, za 2000, tamhle prostě za 3000. A pak jsem do té práce už začal chodit 3 dny v týdnu místo 5, pak 2 a pak už jsem tam vlastně, pak už jsem se tam teďka už asi 5 let neukázal, ještě jsem to teda neukončil oficiálně, ale už mi poslali nedávno moje pantofle a žvejkačky ze stolu, takže předpokládám, že už oni tam se mnou nepočítají. Takže to byla taková jako sněhová koule, která se postupně jo. A bylo to přesně spoustu různých záchytných bodů, ať už třeba, že třeba první single, vymlácený entry, super, mělo to třeba 1 000 000, ale furt jako na koncerty nikdo nechodil. No to jsem slyšel právě, no, to mě překopilo. No a to jo, tak ono to, lidi říkají, hele, my tě posloucháme úplně od začátku, když jsi prostě vydal ty vymlácený entry, jenže vymlácený entry byl rok, nevím, 2015 a já jsem začínal v roce 2008, takže ono opravdu tu cestu, která zatím je, často lidi nevidějí, což je v pořádku, protože to se ten člověk tak jako otrkává, obrušuje a zlepšuje a věnuje prostě ten čas tomu, aby prostě to za něco stálo. Povedla se první deska, ale zase jako nemělo to nějaký, vzpomínám třeba na recenze té první desky, jako všude to mělo tak jako 70%, jo, nikdo neřekl, hele, tak tohle bude bomba, tohle vyprodal tu arenu. Řekl, jo, jako pěkný písničky, trochu se to opakuje, no, tak dobrý. 70 je dobrý, ne? To je jako nad 50, to je jako dobrý. Jo, tak jako moje bude první demo album v roce 2008 měli, myslím, 10% tenkrát, což je výrazně míň, teda, takže to byl posun, ale no, tak nějak, ať už to, a pak já jsem hodně jako experimentoval ohledně toho třeba YouTube, no, tak sociálních sítí. Vím, že když začali streamy, že jsem začal hodně streamovat a jak dneska se dělají ten streamovaný koncert, jak to tenkrát vůbec nebylo, já jsem prostě klasicky jako všichni, měl prostě telefon, streamoval jsem, tam jsem se jako bavili s lidma, tak jako co je novýho. Co to bylo za telefon? To byl nějaký iPhone 3GS, iPhone 2.1? Já myslím, že... Samozřejmě. Ne, tak to bylo nějakých 2.7, tak to mohlo být nějaké. Ne, iPhone, ne, 8, něco 10, něco takového asi, už nevím, to asi není podstatný. A že mi tam někdo napsal, hele, nechtěl bys nám zahrát nějakou písničku? A říkám, ty, vlastně proč ne? A pak jsme začali dělat streamovaný koncerty pravidelně, třeba každý měsíc a chodilo tam čím dál víc lidí, jenom prostě na ty koncerty z toho boku. A stejně tak i na YouTube jsem dával, ať už prostě třeba písničky na ukulele, který měl velký ohlas, pak jsem tam zkoušel dávat třeba různý scénky, které zase měly výrazně menší ohlas, tak jsem je tam pak přestal dávat. A takhle nějak jsem jako zjišťoval, co funguje, co nefunguje a to dělám doteď, protože furt jsou nové věci, jako je TikTok a podobné nesmysly, kde člověk se tomu může bránit, ale furt to je věc, kterou dneska používá nejvíc lidí, je tam prostě největší ta interaktivita a je to jako věčnej, nechci říct boj, ale jako běh na dlouhou trať prostě pořád, nesmí člověk úplně zakrnět, jinak z toho vypadne a něco mu uteče.
Honzo, víte, co mě zajímá? Jestli píšete ty písničky z vlastní zkušenosti, tak jako vám tehdy radil někdo v tom tutoriálu, nebo ne, teda přímo vám, ale zdá se mi totiž, že ano. Jak kdy, samozřejmě každá dobrá story se musí pořádně přibarvit, ale... Máte kočku? Kočku, zrovna tahle story, na kterou se mě lidi ptají úplně nejvíc, jestli mám doma kočku, tak já jim říkám jako no, mám doma kočku, už se tak jmenuje písnička, takže tohle zrovna jako je absolutní pravda a pak se i divějí tomu, že jim říkám, že fakt je taková brutální, což on je opravdu takhle brutální a to je opravdu, jako tam není přibarvenýho, myslím, vůbec nic v tomhle songu. Ano, to je přímo přesně, že jsme tam že spali u toho otevřeného okna, když byla zima, ale ona prostě seděla v tom okně, tak jsme prostě no strašný, ale... A ty další písničky? Jak co? Já vím, že třeba ten Matfizák na disku, to jsem tak jednou večer, jsem prostě každý večer vemu kytaru, zkouším, teďka už ne, třeba mám děti a mám teda jiný program, ale když jsem ještě neměl takový program, tak jsem si každý večer třeba zasnul, vzal jsem si kytaru a zkoušel jsem tak něco jako brnkat, improvizovat, jako no, z 90% z toho nic jako nevzešlo, ale občas... Vím, že jsem začal jako brnkat tady tohleto a že jako mě napadlo, že potkal jsem holku na diskošce, zašeptala, že teď a tady to chce, já se zeptal, co tě myslí přesně, ona že jasně. A tak to bylo vlastně, to byly spíš takové, že jsem dal dohromady jako trošku moje zážitky, ale spíš prostě, nevím, prostě Big Bang Theory, takový jako vibe. A nějak občas se povede, že vám prostě někdy to jde samo ten song, což je úplně ideální, a někdy to teda jako vypotíte a je to teda jako šílený. A v tomhle případě je to zrovna fakt, jako, ale to kdybych sednul prostě 50 jiných večerů, tak to takhle nedopadne, ale tady zrovna se to nějak sešlo. Že to prostě pak jde samo a pak se člověk jako diví, jak ho to napadlo, protože kdyby jindy chtěl, tak ho nic takového nenapadne. Ještě mě zajímá jedna věc. Víte třeba, která z těch vašich písniček byla úplně nejvíc úspěšná? Prostě úplný top? Tak ono se to dá, jo, změřit Přesně. nějakýma číslama na YouTube, na streamech a tak. Myslím, že na YouTube je nejpřehrávanější Kočka, která má nějakých 19 milionů. Zatím v závěsu je, myslím, Matfizáka v lese a je to podobně i na Spotify, takže asi tu Kočku bych označil za rozhodně nejzásadnější i v tom směru, že když se na koncertě třeba zeptám, co kdo chce zahrát, tak z té množiny, která něco jako řekne, tak půlka z nich chtějí Kočku. A kterou mají nejradši vaše děti? Moje děti, tam se to mění. Tak mladší Tobík, tomu je jeden, ten to ještě vůbec nemá rozum, ten paří na všechno. A Tedík, ten má docela rád takovou novou desku, si docela jede, ale jinak má rád rychlovky, má rád písničku Patrik Šik, což je taková rychlovka, která se jako chytla i na koncertech, to lidi chtějí. Absolutně jako nevím, proč, ale vzhledem k tomu, že i náš dvouletý kluk jí má nejradši, ačkoliv absolutně netuší, o čem to je, tak asi tam je prostě něco, nevím, zpěvnýho, chytlavýho, něco, co zafungovalo. A kde vás napadají nejčastěji texty? Máte třeba nějaký místo jako inspirativní, kam si chodíte pro tu inspiraci? No, aktuálně, já mám vlastně takový studíko tady na Praze 6 na půdě, jsem si udělal, tak vlastně tam musím psát, protože nikde jinde pro tomu nemám prostor, ale vždycky se mi dobře psalo třeba v MHDčku, nebo ve vlaku, nebo v autě, protože to jsou takové věci, že takové prostředí, že třeba v tom autě máte jako poměrně volnou kapacitu na dělání, ale nemůžete prostě, nevím, čumě na telku nebo prostě dělat něco na telefonu. Že prostě věci, když jste jako soustředěný, ale furt si můžete, stejně jako v tom MHDčku, taky tenkrát ještě nebyl třeba internet v metru, takže tam nebylo co dělat a mohl jsem si jako přemýšlet. Často jako čím víc rozruchů, tím horší, jo, prostě když jste někde, kde je prostě televize a PlayStation a lidi, tak to prostě nenapíšete vůbec nic. A vím, že se mi hodně dobře píše večer nebo v noci. Klidně jako spoustu písniček jsem napsal tak, že jsem nemohl spát a tak jsem si to prostě jenom tak jako představoval nějaký song a pak jsem přijel jenom ke kytaře a už to bylo vlastně hotový, jenom jsem to nahrál. Tak to je fajn. Asi jak je prostě, nejsou žádný rušivý elementy, jo, žádný sluníčko, žádný prostě takový věci. Tak asi ten klid tomu nějak jako napomáhá, na druhou stranu musím, že dneska s tím internetem a sociálními sítěma, že to je strašný opravdu se do toho nějak dokopat, protože prostě, když si jednou za ty 14 dní urvu ty 2 hodiny, že jdu do toho studia, tak prostě tam přijdu, zkontroluji, co je na internetu, pak nějaký mail, pak vím, že vlastně tohle musím udělat, no a pak jsou 2 hodiny v čoudu. Takže není to jenom tak, ale nerušivý prostředí je vždycky dobrý. A když je večer nebo to má, tak je to ještě o fous lepší. Vy jste vlastně teď před pár dny vydal novou desku. A jak dlouho jste na ní pracoval?
Je to nová deska, jmenuje se Rodinné album a já jsem jí psal posledních 2,5 roku, což je zároveň vlastně doba, kdy jsme vychovávali našeho prvorozeného právě dýka, který mu jsou teďka 2,5, takže nebylo to jako cíleně takhle, že jo, že hned po porodu budu prostě psát desku, ale 2,5 roku zpátky vyšla předchozí deska Antarktida a teďka teda jsem začal psát další songy, a který, vzhledem k tomu, jak jsme už řešili, že často se inspiruju tím, co se prostě děje mně, koukám kolem sebe, tak prostě aktuální je pro mě rodičovství, děcka, plíny a podobně, takže tohle to je, hodně songů je na tohle téma z různých jako úhlů pohledu, nejsou tam jako všechny jenom o tom, a i jako mi bylo jasný, že tady ta etapa je taková poměrně specifická v tom, že kdo to aktuálně třeba jako zažívá, takže prostě ten je do toho taky ponořený a ten to jako hodně bude vědět a hodně to ocení. Najde se v tom. Na druhou stranu je jako velký spektrum lidí, který buď to ještě nezažili, čímž pádem je to úplně jedno, já, že jo, když mi někdo ještě před pár lety ukazoval fotky svých dětí, tak jsem řekl, proč mi to ukazuje, že jo? A teďka já jsem v té roli toho, co to všem ukazuje, i když oni to nechtějí vidět, tak já jim to ukážu, protože jim to prostě chci ukázat. A nebo ti, co už to třeba jako vyrostli, už mají velký děti, tak to taky neřešejí. Takže i to vnímám jako, že i třeba z těch různých komentářů, že hodně lidí se s tím jako nezžije, nebo že se s tím jako neřekne, že to je něco, s čím oni cítějí. Na druhou stranu, ta užší skupina těch, který je jako spoustu lidí, kteří přišli a řekli, hele, to je úplně jako totální pecka. A spoustu lidí, kteří řekli, já to vůbec nechápu, o čem to jako, No, takže, ale tak to je asi v pořádku. Každá etapa života má něco do sebe. Trochu to na mě působí tak, že ty vaše písničky jsou takový jako deníček vašeho života. Je to tak? Svým způsobem se to asi dá říct. Asi to není nutně jenom můj život, ale asi... Jo, asi deníček mýho života je v pořádku. Ať už to, co se děje mně, nebo to, co já vidím, že se děje kolem, tak ať už jsou to, přesně jsou tam songy, nevím o tom, že... A myslíte si, že je to jako určitá pro vás forma nějaký jako terapie, jako sdílení? Já si myslím, že spíš ne, že spíš prostě baví mě songy, baví mě, když jsou ty songy zábavný, nemusím nutně úplně tklivý, jako občas si taky pustím něco takového, ale že bych úplně sám psal nějaký jako debky to ne, takže spíš mě baví muzika, baví mě písničky a baví mě to dělat trošku jinak než třeba ostatní. Vím, že prostě vždycky jsem primárně psal i proto, že mi přišlo, že těch jako písniček o lásce a podobně, že to je jako spoustu kolem, ale že když se pak přidá jako text, který je třeba nějaký dobrý, vím, že mě tenkrát úplně jako úplně mě uhranul tenkrát Anděl od Xindla X, jo, a to jsem si řekl, wow, tak tohle prostě chci dělat, protože jednak super song, ale ještě prostě, když je ten text vychytaný, tak to dovede dát úplně jako jinou dimenzi tomu zážitku, takže asi proto mi trošku bojujeme s tím, že třeba to není, že moje písničky úplně nehrajou třeba v rádiích, ale zase já na druhou stranu si myslím, že já to vlastně dělám, protože mě ty rádiové songy jako otravujou, tak to chci jako dělat jinak a chápu, že to vlastně asi je v pořádku, že si to ty lidi spíš jako pošlou sami na tom internetu, prostě vidějí, líbí se jim to, pošlou to dál, což je úplně ten nejlepší způsob a pak prostě i těch lidí na těch koncertech je hodně, protože si to prostě oblíbili. Takže jo, no, takže tak. Já vím, jako, že bylo, to je velký téma, že spousta interpretů není v rádích a nefunguje to třeba někdy tak, že právě když ty lidi, ta poptávka jako vznikne, že ty rádia potom přijdou a zařadí to do toho playlistu? No to jsme si taky mysleli, ale oni v těch rádích pořád mají jako nějaké svoje testy, které pouštějí lidem a prej furt jim to nějak jako extra nevychází. A tak oni jsou kapely, které hrajou v rádích a funguje to super jako i na streamech, vy třeba Mirai. A pak jsou i kapely, které prostě který drtějí v rádích furt, ale na koncert nikdo nepřijde. A pak jsou asi kapely, které v rádích nehrajou vůbec, ale lidi si to jako sdílej sami a tím pádem i na těch koncertech je jich plno. Takže jako těch cest je spousta. Asi úplně za každou cenu chcet spát do rádií, tak ono dneska už Spotify trošku taky supluje to rádio vlastně. Takže jako pořád, že jo, rádio poslouchá strašně lidí, to je fakt a to platí pořád, ale za každou cenu, že my právě jak děláme třeba s frekvencí ty rychlovky, takže
i u nich máme takový, jako, že se snaží třeba trošku víc za nás kopat, nebo za mě kopat, mm-hmm. než třeba ostatní rádia, ale stejně se zatím nějak nepodařilo. Vím, že třeba ty songy, co třeba píšu pro Lucku Bílou, tak ty jako se v rádích hrajou hodně. A spoustu songů, co jsem napsal nebo spolupsal, byly jako nejhranější v rádích, ať už to bylo, nevím, třeba Mirajovi jsem pomáhal, třeba Chci tančit, nebo s Andělem, nebo teďka i Tenkrát jsme psali spolu Luckou Bílou, třeba Dobrý kafe, opět Radeček jsme psali Hory, to bylo teďka taky nejhranější v rádích, takže nějak asi to nějak možná umím, ale ne asi úplně pro sebe. A víte, co mě ještě zajímá k té nové desce? Jaká písnička z ní je vám nejbližší, nebo jaká je podle vás nejlepší? Dá se to vůbec říct? Já si myslím, samozřejmě blízký jsou mi všechny různýma způsobama, ale největší radost mám asi z toho, jak se zadařilo písničce Rodinný typ, protože dneska už třeba udělat několik milionů na YouTube není tak, nechci říct easy, ale myslím, že je to trochu jako složitější, než to bývalo kdysi, kdy jsem o tom četl nějaký článek, že tenkrát vlastně repeři taky vydávali furt ke všemu vlastně video natečený na telefon a všechno to mělo miliony a dneska už tak není, pomalu se to přesouvá jako na streamy a další, ale vím, že Rodinný typ má za rok přes 5 milionů, což už jsem jako dlouho neměl u žádného songu, takže z toho mám radost. A i to vnímám právě na těch koncertech, že se z toho stala jedna z těch asi jako, nevím, top 5 třeba písniček, který jako lidi znají. I na těch žebřících toho mého Spotify nebo YouTube, to prostě je v těch top 5 nejhranějších vedle prostě té kočky toho Lesa, toho Matfizáka. Tak jsem rád, že nemusím obvinovat rodinu, že mi zničili kariéru, naopak vlastně přispěli k tomu, že to vlastně funguje pořád dobře, z čehož mám radost. Takže z rodinného typu mám radost, jak funguje, ale ze všech ostatních songů, tak jo, sám jsem to napsal, tak z toho mám taky nějak radost, že to vzniklo a mám radost z ohlasů lidí, kteří jsou super. Ještě mě zajímá jedna věc, když jste říkal, že jste vlastně tu desku psal na základě té nové zkušenosti rodičovství a dětí, a vůbec vlastně té rodiny. Jaký jste táta? Snažím se být co nejvíc nápomocnej, kdybych mohl, tak i kojím, což teda nejde. Nicméně přes léto jsem pryč poměrně často na koncertech a takhle, když ne tak se vrátím domů, tak prostě přijedem ve tři z koncertu a v 6 ráno už s dětskama jsem na nohou, nevím teda, jestli úplně v mém případě na nohou, ale nějak tak se prostě k ním doplazím a snažím se jim nějak věnovat, chodíme ven a prostě děláme blbiny a jsme spolu a je to super. Myslím, že jsem jako částečně se rád, že jsem částečně s manželkou na mateřský, protože asi jako normálně no chlap, který chodí každý den na 8 hodin do práce, je asi doma trochu méně než já. Nemyslím si, že až jako o tolik, protože přece jenom když prostě jedem ve čtvrtek na koncerty a vrátíme se v pondělí, tak jako toho času, co jsem pryč, je taky teda bohužel hodně. Ale tak jednak máme skvělý babičky, který jako se starají, to jsme vyhráli jackpot. A když jsem doma, tak se snažím pomáhat, protože vím, že tohleto období, všichni to říkají, že to prostě uteče rychle a že už to nevrátíte zpátky. Takže se snažím být u toho, když ty děcka jsou malí. Je to náročný, ale je to super. A chtěl byste, aby vaše děti šly ve stejných šlépejích jako vy? Necháme to samozřejmě úplně na nich. Byl bych rád, kdyby nekradli, třeba nefetovali, ale zbytek. Hlavně budu rád, když budou šťastní, když budou dělat, co je bude bavit a když budou jako vzdělaný, to taky jako bych ocenil. Ale dál, ať si dělají, co chtějí, tak v mých šlépejích, tak já jsem dělal, hrál jsem fotbal, pak jsem dělal matiku, teďka hraju na kytaru, takže a moje manželka je zase, že jo, sportovkyně, takže uvidíme, kudy je zavede cesta, když to bude v mezích zákona, tak to bude fajn. A přesto, tak vy jste velmi slavný, v tom českém showbiznisu se pohybujete a vy znáte, pustil byste děti do českého showbiznisu, nebo vůbec do showbiznisu? Jaké je to prostředí, ten showbiznis? Pardon. Tak já myslím, že asi je to takový, jako by člověk mohl očekávat, když člověk bude chtít ze sebe dělat bulvární celebritu a mít skandály a nechat si prostě, nevím, nafukovat po prsí, tak asi může, ale když chce mít svůj klid a nikde to nešíří a chce dělat písničky, protože to má rád, tak si myslím, že to je jako taky v pohodě. Takže záleží podle mě na každém, jaký si to uděláte, takový to máte. Když chcete být typ na skandály, tak můžete být typ na skandály, bude o vás psát bulvár. A když si necháte své soukromí pro sebe, tak do vás nikdo asi šťourat nebude, pokud nejste vyložen jako nevím, třeba Karel Gott nebo někdo, který si myslím, že to soukromí fakt asi nemohl mít jako téměř žádný, ale
ale myslím si, že se to dá ustát a že to může být i zábava, když si v tom člověk najde to, co ho baví. A co nejvíc skandálního o vás napsali? Pamatujete si nějaký titulek třeba? Co nejvíc skandálního o mě napsali? No já vím, že... Nějakou kachnu. Nějakou kachnu. Já jako vím, že tenkrát měl docela, my jsme udělali třeba s Vaškem, ještě několik let zpátky jsme udělali jako cover verzi písničky Mešita od Ortel, jo, jmenovalo se to Kebaby, bylo to docela vtipný, tak on, že o tom se jako psalo hodně, ale nějak jako skandální, no, že pak nějak Tomáš Ortel se k tomu někde vyjadřoval, tak to nám tenkrát jako mladým uchům přišlo docela vtipný, že prostě se tady v kuchyni natočíme tady nějakou ptákovinu a pak to se takhle řeší, ale já myslím, že o mě právě vzhledem k tomu, že ten bulvár nějak nevyhledávám, nijak se jako neprezentuju ani svým soukromím vlastně, takže mě jako bulvár nechává bejt, protože pro ně nejsem ani nějak zajímavý. A je ta sláva vůbec pro vás nějaký jako téma vnitřně? Jako je pro vás důležitý to, že jste slavnej, nebo to spíš necháváte bejt a jako je to něco, co přichází přirozeně k tomu, k té vaší profesi? Já si myslím, že pro mě je jako důležitý a to, aby lidi měli rádi to, co já dělám, ty moje písničky. A ne teda, že bych to úplně potřeboval psát kvůli tomu, aby to měli rádi, ale když já je napíšu a oni mě pak za to ocenějí, tak to je jako nejvíc. Samozřejmě, když pak za mnou přijde maminka, že jí prostě dcerka si koupila ukulele a kvůli mě začala hrát na kytaru, tak to je úplně jako strop všeho. Ale zase, myslím, že Ed Sheeran taky někdy říkal, že na škole nepatřil k těm cool dětskám a asi i tak to, že chtěl zažívat to, jaký to je, že přijde a všichni ho mají rádi, tak i toho částečně vedlo k tomuhle, co dělá teď. To asi můžu jako částečně dát za pravdu. Musím říct, že když někam přijdu a lidi mě mají rádi, tak je to asi lepší, než tam přijdu a všichni mě nenávidějí. A řekněte, patřil jste vy k těm cool dětskám na škole? No právě, že ne. Já jsem byl, myslím, tak jako normální děcko. Neuměl jsem pořádně žádný jako sport, nějak jako esteticky jsem taky nepůsobil úplně dokonale nějaký jako v zásadě si myslím, že ne, nebyl jsem úplně nějaký jako úplně na pokraji, na okraji spektra, ale rozhodně tam bylo dost víc cool dětí, než jsem byl já, a vím, že já jsem chtěl být jeden z nich a nebyl jsem. A proto pak asi i to, když jsem viděl, že když píšu písničky a lidi mi to tleskají, tak jsem zřejmě, že to je něco, čeho bych se mohl držet. A teď jste dost cool a mě by zajímalo, co... Myslíte? No, myslím. A ostatně to potvrzuje i vlastně to, že jste hodně slavný. A zajímalo mě, co je pro vás vlastně tím největším oceněním třeba té vaší muziky? Je to nějaká cena, slavík, anděl, nebo je to opravdu jakoby to, že to ty lidi znají a poslouchají? No podle mě toto nejvíc, čeho člověk může jako tou písničkou dostáhnout, je fakt, že si to, že ta písnička dělá lidem radost. A nejenom, že to pustí jednou na YouTube, ale že to prostě za 10 let třeba zahrajou u táboráku. To si myslím, že je... A to je přesně, že to prostě někomu takhle udělá, že to prostě někomu udělá hezký večer, no, když přesně, jak jsem říkal, že se děti, že si kupují zpěvníky a hrajou, jako začínají kvůli mě hrát na ukulele místo toho, aby někde, nevím, prostě se váleli u telefonu nebo něco, tak to si myslím, že je úplně nejvíc, protože jako zhlídnutí jsou furt, jako jenom, je to jenom číslo, který prostě dneska někdo smaže, tak prostě tak to už to číslo není, ale... Přesně to, že se to lidi naučí, že se to zpívají, že se kvůli tomu jako učí na kytaru, že se dají na muziku místo, aby se váleli doma. To jsou krásné věci, ze kterých mám opravdu radost, že se dějou. Mně působíte trošku jako takový hlas lidu, nebo takový reprezentant toho českého publika. Co mají vlastně Češi vůbec rádi? Jako jaký hudební styl je jim nejbližší? Jaký hudební styl je Čechům nejbližší, tak ono je to poměrně asi, že jo, široký, každý má něco. Myslím, že Češi asi v porovnání třeba s ostatníma národama, i když nemůžu jako soudit, úplně celý svět jsem neprojel, ale myslím, že tady prostě si rádi děláme srandu, si děláme srandu i ze sebe, i když teď už to taky jako se poměrně má tendenci omezovat, že člověk si udělá legraci z něčeho a hned se prostě do něj jako opřou, jak se z toho může dělat legraci, ale myslím, že se tomu zatím docela dobře bráníme, že tu srandu máme rádi. A jedna věc je prostě, co se řeší na internetových diskuzích, a druhá věc je, jak pak reálně ty lidi prostě, co chodí na koncerty, znají ty písničky, mají to rádi. A
říkají mi, že prostě je to baví, že je to takový, jaký je, že se prostě u toho pobavěj a to je primárně to, o co jde. Takže myslím, že Češi mají rádi srandu a já se snažím jim jí dát. A je ta sranda ta esence toho vašeho úspěchu? Myslíte si, že to, že to má vliv na ten úspěch? Obří vlastně? Já si myslím, že rozhodně. Myslím, že určitě, nevím, že třeba Kato s Pragou, Neon nebo Xindlix mají mnohem lepší metafory než já. Myslím, že nevím, Miraj mají chytlavější melodie než já. Myslím, že nevím, Sebastian je hezčí než já. Ale myslím, že v té srandě a v tom humoru se snažím tak nějak to dělat co nejlíp a myslím, že co jsem i poznal, tak to není úplně jako jednoduchý řemeslo, co tak koukám kolem, když se někdo snaží třeba nějaký humor dělat a často to nevyjde. Takže jo, rozhodně je to, asi kdybych měl označit nějakou svou silnou stránku ohledně jako toho songwritingu, tak je to ten humor v textech, který ty lidi asi mají rádi. No? Je to recept na virální hit? Tak receptů na virální hit je jako několik různých, samozřejmě asi když si teďka řeknu, udělám virální hit a půjdu to napsat, tak to asi úplně nemusí to jako dopadnout virálním hitem, ale myslím, že je to recept na to, že to bude lidi bavit a když to lidi baví, tak je to recept na virální hit. A setkal jste se někdy třeba s tím, že vám někdo řekl, že jste to v té srandě prostě trošku přeťápl, že to je moc? Furt. Jo? No, to je můj denní chleba, že prostě no, tohle už je moc, no, tohle se nepovedlo, nebo no, tak tady to už si přehnal, nebo teď to přece, no. Jako, naprosto tomu rozumím, že někomu to může přijít třeba na hraně nebo za hranou, někoho to prostě nebaví, někoho to urazí, ale dokud se furt najdou nějaký lidi, který to pobaví, tak to asi za mě má smysl. A kdo je takovým jako lakmusovým papírkem, který vám řekne, třeba když sám nevíte, jako jestli to není za hranou, koho se zeptáte? Je to manželka třeba? No, ohledně jako hranic třeba humoru nebo textu, to si nechávám jako docela na sobě, na svý zodpovědnosti a myslím, že v tomhle mám docela nějaký, jakože se mi nestalo, že bych něco vydal a zpětně bych si řekl, je, tak tady jsem to jako přepísk. Ale moje manželka je třeba dobrý jako kritik, obecně prostě, že tak ona je jako běžnej v úvozovkách konzument, prostě taky, když zahrajete prostě někomu random písničku, tak vám neřekne, jako melodie je chytlavá, ale text tady trošku se, řekne vám prostě bavilo, nebavilo, jo? A v tomhle ona je docela dobrá, že ona jako poměrně často mi řekne, že jí to nebaví a když jí zahraju nový song, já jsem pak, máme samozřejmě tichou domácnost asi týden, ale musím říct, že většinou, jako v dost případech má pravdu, vystřel u toho rodinného typu, to byla jedna z písně, který jsem jí hrál a u tohohle řekla, jako, že to je pecka, že tomu nemá co vytknout. Takže ohledně úspěchu písniček dá se říct, že moje žena má docela dobrý odhad a ohledně hranic humoru ty nechávám na sobě. A jste urážlivý? Teď jste říkal, že jste měli tichou domácnost, asi s nadsázkou. Jo, s nadsázkou samozřejmě. Urážlivej právě nejsem, já beru všechno tak jako flegmaticky, často až jako s moc velkým klidem, že by někdo řekl, že si často nechávám i kadit na hlavu, ale jako většina, jako 99% věcí mi nepřijde za to, že by dávali smysl se jim nějak zaobírat nebo řešit, jako jestli budeme mít jen doma lampu tady, nebo prostě jestli budu tamhle prostě třetí, no pátej, nebo tohle. Je mi to prostě jedno. Jo, jestli jde o to, abych měl jako, aby byly moje děcka spokojený a aby prostě moje manželka mě měla prostě chvilku klid pro sebe, tak to jsou úplně podstatné věci. Ale když mi jedno řekne, že prostě mám prostě divný ksicht, no, tak se z toho nezblázním primárně, protože to je pravda. Já bych se ještě vrátil zpátky k nový desce. Pokud byste naše posluchače chtěl na ní nalákat, tak proč by si ji vlastně měli poslechnout? Jako v čem je jiná oproti tý poslední? Jak už jsem zmiňoval, pokud máte náhodou malý děti, myslím, že v hodně písních se najdete a pokud malý děti nemáte, tak aspoň zjistíte, co vás čeká. A Honzo, mě ještě zajímá poslední věc. Vy jste říkal, že takovou vaší metou spíš než nějaké ocenění je, když si lidi ty písničky budou hrát večer u táboráku a když možná jakoby trošku zlidoví ty písničky. To se ale už stalo u mnoha písniček. Tak co dál? Co je ta další meta? Kam chcete mířit a kam zamíříte? Koutu arénu jste se taky splnil. Přesně. Jaký je ten další sen? Ztratil jste se trošku jako motivaci tím, se tady vyprodal všechny největší arény. Právě, no. Co dál? No, tak musíme za hranice, no. Takže ne, už jsme křtěli, tu čtvrtou desku jsme křtěli v Bratislavě, protože jsme udělali takový jako video pozvánkový, že přesně jako v Čechách už jsme vyprodali všechno, co šlo, s nadsázkou samozřejmě. Takže se teďka jdeme za hranice. Jo, například zkusit zahraničí nás láká. Na Slovensku už jsme jeli druhý turné, bylo vyprodaný, bylo to super, křest, narvaný klub.
bomba. Chceme zkusit třeba do Polska něco zkusit přeložit, nicméně to je teda jako velký voříšek, jak jsme zjistili, už jako rok na tom pracujeme. A Eva Farná by vám možná s tím pomohla. Eva Farná mi právě pomohla tím, že mi řekla, že to je fakt hrozně těžký. A popsala mi sama třeba ten proces, jakým ona to, že to prostě není, jako že to hodíte do Google Translate a je to jako naopak. Úplně jako jinak. Ale jako primární můj cíl je dělat to, co mě baví. Když to bude bavit i někoho jiného, tak to bude super. A když se tím budu moc dál živit, tak úplná pecka. Takže takový stav, jakým je to teď, je jako úplně vynikající. A nějaký mety, myslím si, že tak, když byla ta O2 Arena, že třeba na starý kolena, nějaký ten Strahov nebo Vypich nebo něco takového, ale zatím na to nespěchám. A bude Pokáč zpívat v angličtině někdy? No, původně jsem si myslel, že ne. Nicméně teďka můj kolega právě a kamarád Markus Kruk, který dělá prostě pro všechny možný různý videa a produkce a podobně, tak mě oslovil na jeden anglický song. Já jsem to nějak jako napsal a přišlo mu to jako dobrý a mě to vlastně nějakým přišlo, že to není úplně blbý. Musím říct, že v té angličtině fakt jako každý slovo je vlastně zpěvný, všechno se to rýmuje. Tak jako uvidíme. Nikdy neříkej nikdy, úplně na pořadu ne, to asi není, ale stát se může všechno. Takže se sejdeme za 10 let na Strahově a bude to anglicky a polsky? Nebo se sejdeme ve Wembley. Nebo tak. Dobře, děkujeme za rozhovor. Děkujeme. Děkuji za pozvání.